Vážení televizní diváci, vítám vás u 18. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešním bloku reportáží se dozvíte mnoho zajímavých informací z Vimperska. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. Ve čtvrtek 28. dubna proběhlo v sále Městského kulturního střediska ve Vimperku setkání představitelů města s vimperskými Romy. Poté, co si obě strany vyříkaly vzájemné výhrady a zdálo se, že setkání se rozplyne bez užitku, přišla šance situaci ve městě týkající se soužití obou etnik alespoň trochu zlepšit. Přítomní se totiž dohodli na vytvoření romské rady, ve které bude zastoupeno všech 5 ve Vimperku žijících romských rodin. Romové také dostali nabídku, aby delegovali svého zástupce do komise řešící prevenci kriminality. Tak cílem tohoto setkání bylo vyříkat si vedení města a Romy ty nejožehavější problémy, které nás pálí, a chtěli jsme slyšet od Romů, přímo od nich, jejich názor na tyto problémy, na jejich způsob řešení i to, co oni by měli jako výhradu k městu, co by, jaké mají oni požadavky. Za město se zúčastnili, nebo za vedení města, tam byli zástupci hospodářského bytového odboru, který má na starosti byty, byl tam vedoucí městské správy domů a bytů, dále tam byla přítomna městská policie, vedoucí strážník a velitel policie České republiky obvodního oddělení ve Vimperku. Se mnou tam byla ještě paní místostarostka. Předpokládali jsme, že na tomto jednání si vyříkáme všechny ty problémy, které nás pálí. Ty nejpalčivější problémy, když je budu jmenovat, jsou vlastně to, že mezi romskými občany je hodně neplatičů, když vezmu tu stránku bytů, ta jejich péče o domy a o byty, ve kterých bydlí, není na té úrovni, kterou bychom si představovali. Ve většině případů ty domy jsou v neutěšeném stavu, jak co se týče pořádku, tak i technického stavu, a samozřejmě i nepořádek kolem domů. Další oblastí, kterou jsme tam chtěli řešit, bylo chování Romů na veřejnosti, jejich přístup k ostatním spoluobčanům a udržování pořádku i ve městě. V neposlední řadě jsme tam diskutovali i o problému drogové závislosti a gamblerství a podobně. Myslím si, že tato beseda mezi Romy a vedením města a příslušníky policií byla užitečná, protože jsme se tam vyříkali ty nejožehavější problémy. Chvílema byla ta diskuze až, bych řekl, hektická, vzrušená. Bylo tam přítomno kolem 50 Romů, takže to nebyla jenom hrstka Romů, kteří by byli. Závěr z této diskuze si myslím, že je potěšující v tom, že Romové mají zájem o spolupráci s vedením města, a domluvili jsme se na tom, že Romové vytvoří svou radu Romů, která bude je zastupovat při jednání s městem. Bude tam 5 zástupců největších romských rodin, které žijí ve Vimperku, a dále, že Romové delegují svého člena do bezpečnostní komise města. Slibujeme si od toho, že bude lepší komunikace při řešení problémů, které ve městě jsou. Samozřejmě i Romové sami přiznali, že jsou velké problémy s teenagery romskými a s tou částí romské populace, která je z části nebo hodně závislá na drogách. Bohužel oblast drog je oblast, kterou nemůže řešit městská policie ani policie České republiky, protože to je oblast, kterou monitoruje krajská policie. My tam nemůžeme zasáhnout, abychom nenarušili její práci, takže ty problémy, které jsou v této oblasti, musí skutečně policie řešit po konzultaci s krajskou policií, s krajskou kriminální službou, a je to velice složité. Ze strany Romů zaznívala hlavně jedna připomínka, kdy se dožadovaly větší integrace, co se týče i bydlení Romů do většinové společnosti. My samozřejmě s tímto máme i nemáme problém. Na tenhle dotaz jsme odpověděli, že není problém integrovat ty Romy, kteří se chovají slušně, udrží pořádek,
ale to, že jsou schopni se integrovat do většinové společnosti, že jsou schopni bydlet na sídlišti panelovým, musí dokázat už tím, že i v těch domech, ve kterých žijí dnes, jsou schopni si sami udržet pořádek, mít tam uklizeno, nemít nepořádek kolem domů, a potom určitě nebudou problémy s tím, aby lidé, kteří si dokáží udržet pořádek v domě, bydleli i v jiných domech, než v těch, ve kterých dneska bydlí. Byli jsme obviňováni z toho, že vytváříme romské ghetto. Já si myslím, že to je daleko od pravdy, že bychom my vytvářeli romské ghetto. My skutečně ty romské rodiny, které jsou schopny udržet pořádek a bydlet, tak někteří obyvatelé Vimperka mi to mohou dosvědčit, že bydlí na sídlišti a nejsou s nimi problémy. Takže u těchto lidí nebráníme tomu, aby dostávali byty i jinde. V podstatě jsme umožnili i směny bytů, které jsou možné za byt, který je neobsazený. To znamená, že se nemusí žádat nově o byt, ale může se ten byt změnit a nám potom zůstane neobsazený byt v těch dvou domech, které jsou obydleny převážně romským obyvatelstvem. To je v Pasovská 150 a Dům u Lázní. Je pravda, že v těch domech nebydlí pouze Romové, bydlí tam i bílí obyvatelé v těch domech, jak na Pasovské, tak u Lázní, takže to obvinění z toho, že vytváříme, nebo v minulosti se tady vytvářelo romské ghetto, není na místě. Samozřejmě, že předpokládáme, že ta jednání mezi Romskou radou a radou města budou pokračovat. Předpokládáme, že ta setkání těch dvou orgánů by mohla být každé dva měsíce. I to setkání v širším kruhu počítáme, že by mohlo být řádově dvakrát do roka, aby jsme se tam mohli ty problémy vyříkat. Já věřím tomu, že to se zlepší, protože si myslím, že aspoň ti Romové, kteří na to setkání, které proběhlo ve čtvrtek, přišli, mají zájem na tom, aby se to zlepšilo. Samozřejmě nebyla tam celá romská komunita, takže záleží i na tom, jak ti Romové, kteří tam na tom jednání byli, kteří mají zájem o to, aby se to ty vztahy ve Vimperku i ta situace zlepšila, jak budou působit na své spoluobčany, aby i oni se přizpůsobili a dodržovali pořádek ve městě. Dneska na zámek nemůžete. Je! Přijďte až 22. května. To tady bude slávy. To přijede vážený pán Petr Vok z Rožumberka. A přijede i s celým svým fraucimorem. To abych zařízla slepici. A já upeču koláče. Ty tvarohový, ty všem nejvíc chutnají. Makový umíš taky výborný. Zkrátka. Jste všichni srdečně zváni. Když je to říkali? Někdy v květnu? 22. května. Tak se na nás přijďte podívat. Konzervační ošetření Suclavické lípy se za příznivého jarního počasí uskutečnilo v pátek 29. dubna. Cílem zásahu, o který se postaral odborník s mezinárodním certifikátem David Peřina se svými kolegy, bylo zlepšení vitality lípy a zvýšení provozní bezpečnosti stromu. Město Vimperk se přihlásilo do projektu Zdravé stromy pro zítřek a hodnotící komise vybrala Suclavickou lípu k ošetření zdarma. O ošetření památné lípy jsme si povídali s Josefem Kotálem. Tak město Vimperk se přihlásilo do projektu Zdravé stromy pro zítřek, který vypsala nadace partnerství, a v rámci tohoto projektu byly vybírány cenné stromy vlastně v České republice a město Vimperk tam přihlásilo právě Suclavickou lípu.
S naším návrhem jsme uspěli a byli jsme vybráni mezi 18 stromů v České republice, u kterých bylo provedeno ošetření právě v rámci projektu Zdravé stromy pro zítřek. Tento projekt vybíral stromy, které jsou historicky významné, zajímavé, k nim přiváděna veřejnost, jsou prostě něčím výjimečné v rámci všech těch památných stromů v celé republice. Tento projekt navíc ještě měl zviditelnit vlastně právě péči o památné stromy, takže pro vlastní ošetření prováděl certifikovaný evropský arborista pan Peřina se svými kolegy a zásahem do stromu nebo tím základním ošetřením bylo provedení bezpečnostního řezu, to znamená odstranění suchých větví, které by hrozily pádem a případně by mohly způsobit nějaké zranění. Pak to samozřejmě je takzvaný zdravotní řez, to znamená odstraňují se větve, které jsou nějak napadené škůdcem, poškozené a podobně. A pak se zároveň, pokud je třeba, provede kontrola bezpečnostních vazeb, ošetření dutin, ošetření zastřešení a další úkony, které souvisí právě s péčí o stromy. Tak v podstatě každé ošetření stromu vyžaduje takový zásah, aby vlastně nedošlo k poškození stromu třeba právě pohybem těch lidí v koruně, takže se používá buď vysokozdvižná plošina, která ale má nevýhodu, že není schopná se dostat do všech podmínek, do všech terénů, anebo tou druhou variantou je takzvaná stromolezecká technika, což je vlastně technika, která je velmi podobná horolezectví nebo technice používané horolezci, kdy vlastně ten pracovník se v koruně stromu pohybuje pomocí horolezeckých lan. A velká výhoda této techniky je v tom, že vlastně vůbec nedochází k poškození stromu, neboť ten pracovník je zavěšen pouze na lanech a nepoužívá žádné stupačky nebo hroty, které by zabodával do kmeny. Je to technika samozřejmě velice fyzicky náročná, poměrně nebezpečná, ale i pro diváky velice atraktivní. Zájem byl, i když já musím říct, že jsem tam byl v dopoledních hodinách se podívat na průběh ošetření a tam bylo v tuhle chvíli více novinářů než diváků, takže bylo to i mediálně prezentováno a mediálně zajímavé, ale předpokládám, že v odpoledních hodinách si tam lidé cestu našli, protože už nejenom tento strom, ale i to místo samotné u Mlýna Vanických na začátku Suslavické stezky je nádherné a já všem doporučuji návštěvu nejenom této lípy, ale i celé Suslavické stezky. Město Vimperk má ve své péči přibližně 25 památných stromů a my se snažíme v pravidelných přibližně 5letých intervalech se ke každému stromu vrátit a provést jeho kontrolu a ošetření, tak aby jsme památné stromy na našem území zachovali pro další generace. A Suslavická lípa není výjimkou, to znamená, že pravidelně v těch 5letých intervalech se k ní vracíme a provádíme ošetření. Vzhledem k její hodnotě a stáří se Suslavická lípa ošetřuje i častěji. Takže určitě tímto zásahem ošetření stromu nebo péče o tento strom nekončí, ale budeme v něm pokračovat. V sobotu 30. dubna byla zahájena sezóna muzea správy Národního parku a chráněné krajinné oblasti Šumava na Vimperském zámku. Na tento slavnostní den byly připraveny vernisáže hned dvou výstav. Tou první je výstava s názvem 467 dní na cestě kolem světa, druhá výstava nese název Stavebnice Merkur. Jaký byl průběh slavnostního zahájení sezóny Vimperského muzea, uvidíte v následující reportáži. Nejprve mi dovolte ještě se zmínit o takových významných výročích, které v tomto roce budeme oslavovat. Za prvé je to 20 let Národního parku Šumava a další je 400 let uplyne od smrti posledního Rožmberka Petra Vlka. O tom se zmiňuji pouze okrajově, protože 22. května, promiňte, tady bude zahájen Rožmberský rok. Na to bych vás také chtěla pozvat. Ke stavebnici Merkur. Já k ní mám takový svůj úzký osobitý stav, který bych nazýval takovým svým osobním prokletím nebo posedlostí. Je to taky z toho důvodu,
že mě Merkur provází celý život. Počátky byly v mém mládí, kde k tomu přispělo možná i to, že by to rodiče nikdy pod stromeček nedali. A mě to tak nějak mrzelo, že všichni kluci kolem mě Merkura mají a mládě ho nemá. A to mě vedlo k takový mé myšlence, ale prostě, že až jednou budu veliký, tak si tu křivdu napravím a koupím si ty největší Merkury a udělám si doma velikou sbírku. No a od té doby uplynulo nějakých 50 let a má sbírka je největší na světě a musím na sebe prát, že se o tom dozvěděli i Guinnessovi pánové. Takže i tam mám svůj takový drahý. Já myslím, že, a bylo to tady řečeno, že ta práce, která je tady ováněná Milanou a Evo, opravdu zasluhuje poděkování a obdiv. A protože i nám na radnici se občas něco donese, tak se nám i doneslo, že Milana se možná chystá skončit, tak jsme si připravili s panem starostou takové malé poděkování. Já bych chtěl jménem města vyjádřit skutečně díky a poděkování za to, že tu dlouhou dobu si se muzeum věnovalo a to bez ohledu na to, jestli muzeum bylo pod městem nebo pod správou Národního parku. My na městě chápeme jako muzeum, které propaguje Vimperk, propaguje to, co se tady dělalo ve Vimperku i to, co se tady děje. Jsme rádi, že muzeum není jenom mrtvý muzeum, že se tady konají často výstavy, různé akce a to, že můžeme tuto kapli využívat různým kulturním akcím a současným akcím ve Vimperku. Takže mnohokrát děkujeme a pokud by se ti ta kvítice zdála moc velká, není velká, je tam jenom jeden kvítek za každý rok, když jsi tady pracovala. Poskrátíte. Unikátní hudební nástroj měli možnost poznat ve středu 27. dubna večer ve Vimperku. V sále kulturního střediska se totiž rozezněl vodnářský zvon, nástroj starý staletí. Koncert doprovázený projekcí s 3D efektem byl originálem, přestože jde již o pátý ročník tohoto projektu. Jak upozornili pořadatelé, každé místo má svoji jedinečnou atmosféru a ta se promítá i do výsledných tónů. Pojďme se teď společně zaposlouchat do tónu vodnářského zvonu. Thank you.
Nevázané studentské veselí zažil v pátek 29. dubna Vimperk, kterým prošel majálesový průvod studentů zdejšího gymnázia, nazvaný Ze století do století. Nechyběli v něm Římané ani malý Dino Quartus, důchodci, brigáda socialistické práce i kapitalisté s doutníkem. Dosluhující král majálesu si pochválil svou vládu a předal zlatou korunu novému králi. Ten po boku se svou královskou manželkou přednesl nástupnický projev. Vysvětlil, že k moci se dostal sňatkovou politikou a mimo jiné oznámil, že maturity rušit nebude. U altánku na louce u řeky Voleňky pak veselí pokračovalo připraveným programem jednotlivých tříd. Závidím vám vaše mládí, závidím vám to, že je před váma celá řada rozhodnutí, která určitě uděláte mnohem lepší a mnohem líp než my starší, a když bych mohl měnit, tak bych měnil hned tady sletu s kýmkoliv z vás, abych mohl řadu věcí dělat jinak. Takže přeju vám, abyste byli rozvážnější než my a hlavně, abyste byli odvážnější než my a hlavně, abyste si ten dnešní den perfektně užili. Takže mějte se fajn. Je konec dubna, blíží se květen a já vám přeju, protože jste tady všichni mladí, abyste prošli květen, měsíc lásky, mých krásných vztahů, lásky, naplnění, štěstí. A protože se blíží konec roku, tak vám přeju úspěšné zakončení letošního školního roku. Užívejte si prázdniny, abyste se všichni po prázdninách, ty, kteří ještě nematurují, tady v pohodě sešli a byli jste plní domů. A přeji vám i tento krásný dnešní den. Starou, chatrnou, ale užij. Thank you.
Dneska na zámek nemůžete. Je! Přijďte až 22. května. To tady bude slávy. To přijede vážený pán Petr Vok z Rožumberka. A přijede i s celým svým fraucimorem. To abych zařízla slepici. A já upeču koláče. Ty tvarohový, ty všem nejvíc chutnají. Makový umíš taky výborný. Zkrátka. Jste všichni srdečně zváni. Když je to říkali? Někdy v květnu? 22. května. Tak se na nás přijďte podívat. Na sobotu 7. května je v Městském kulturním středisku ve Vimperku připraveno od 19 hodin divadelní představení Heuréka v podání divadla Studna. Vydejme se na 80-minutovou dobrodružnou cestu s velmi vybranou společností napříč dějinami. Dopravní prostředek vážící něco přes půl tuny připomínající chvílemi obří sud, katedrálu či obchodní galéru by nám mohl závdět i baron Prášil. Výpravám se dobrodružstvím patří také bojové scény, chvilky smíchu i mrazivého napětí, chvilky na zamyšlení i spousta otázek a odpovědí, které necháme na vás. Komediální drama Děcka jsou v pohodě bude promítáno v úterý 10. května od 20 hodin. Nick a Jules jsou matky, které žijí v útulném bungalovu na okraji města se svými dospívajícími dětmi Johnny a Laserem. Když se Johnny chystá na vysokou školu, její mladší bratr ji požádá o velkou laskavost. Chce, aby mu Johnny pomohla najít jejich biologického otce. Navzdory vlastním pochybám splní Johnny bratrovo přání a naváže kontakt s biotátou Paulem. Když do života této nevšední rodiny vstoupí Paul, začíná pro všechny nová kapitola, v níž jsou postupně definovány, přehodnoceny a pak znovu formulovány rodinné vztahy. Akční sci-fi thriller Světová invaze můžete vidět ve středu 11. května od 20 hodin. Po mnoho let byly zaznamenány případy pozorování UFO po celém světě. Buenos Aires, Seoul, Francie, Německo, Čína. Ale v roce 2011 se to, co kdysi bylo jen pozorováními, stane hroznou realitou, když je země napadena neznámými silami. Jak lidé všude na světě přihlížejí tomu, že jsou dobývána největší města, tak se Los Angeles stane poslední záchranou lidstva v bitvě, kterou nikdo nečekal. Závisí to na námořním seržantovi a jeho nové četě, aby zastavili další postup, i když bojují proti takovému nepříteli, s jakým se nikdy předtím nesetkali. Všechny reportáže dnešního vysílání jsou již vyčerpány. Děkuji vám za pozornost, přeji sledování a těším se na vás při dalším vysílání televizního studia Epigon.